Na však to piči mě nedobrazuje, že jsou. Když to je jedno, toto, připojte se do skupiny, ať už v armadě. Je to úplně jedno, kdo velí. Připravte se, bude to asi docela žavý tam. Je dolů, pojďte. Jste někdo toho baráku? Jo, mám tady jakla dole, jo, za barákem. Dobrý, zkuste zajistit barák, hlavně rukami, pak dáme do dovnitř naše. Ale to je co vedne, bude nějaký vzádu, jo. Si zajde dolů, bacha, je v baráku někdo. Rukojmy jsou dole. Rozumím. Zkuste najít Bravo, mělo by být někde u vás. Hello, dole, dáme ho tady dokupy. Opakuj. Schyza, opakuj. Schyza je dole. Starám se o něho. Rozumím, my zvedneme Hemlocka a přesouváme se k vám. Možná jeden z rukojmíši. Někdo z rukojmí, kdo je aspoň jenom v bezvědomí, nebo všichni dead? Je možné, že jeden je jenom v nějakém stavu v křeči na zemi. Dobrý, tak jestli je schýza up, tak to zkuste zjistit. Není, zatím se o něj starám. OK.
Okay. Čau. A ah, tak už je taky mrtvý. Tady ten ještě žil, když jsem přišel. Byl zraněný. Náš tým nevidím nikde, ale. Já bych řešil dostat díbu nějaký dolů. Byli za barákem, byl jako nevím, jestli někdo zvednu. Jo, mám naše. Vidím je. Na vestu naši. Stav. Seize up. No, house up, ale zraněný. A ty naši? Mám vizuál se dvěma na vestu od nás kilometru. Pacha, ještě kontakt, jo, tady. Jo, v tom baráku naproti. Naproti, naproti, anebo naproti vpravo? Jo. Jsem tě málem střelil. Mám kouknout, jdu zprava. Jdu tě. Jaká je situace? Jo, hele, je vlevo v místnosti. Mám ho. Jo, ještě tam asi někdo je vevnitř. Jo, vidím. Krok, super, jak to s vámi vypadá? Jsem spát. Rozumím. Nejspíš minomet, takže musíme se uhnout. Zjistěte ty rukojmy, jestli žijou některý. Všichni dolů. OK, tak rychle k nějakým vozidlům a zkusíme se přesunout blíž na ty minomety. Když jste nějak zraněnej, tak se dejte dokupy. Já se bych potřeboval ošetřit. Jinak vente někdo ten nákladák. No, jsem se tady tam. Do těch jeepů se nevelzem všichni. Hele, jestli je to ten pro 5, tak vejdem. Minumet. Jo, tak opravdu jsou pro těch 5. Tak jeď. Rychle následněte do prvního, co potkáte a okamžitě jedem pryč. Ať ztratí naši pozici. Jeď s tím trakem. Dobrý, dejte. Nenajížděš k tomu, jenom se přiblížíme někam blíž, aby po nás nešel ten mortar.
červenou barvu, jo. A moji lidi se vemte modrou, jo. Ale červený mám se na dálku a pravou červený. Třetí down. Je jich tam víc než tři. Naše cílová destinace je pod Alfa s tou šipkou, jo. Takhle vydrž. Čekám. A držte se nějak. Jinak si zaklině to běž takhle v chůzi, jo, máme čas. Soupe, máte nějaký vizuál? Červený pro modrý nemám žádný vizuál, sledem okolí ani ten vedlejší ostrov vypadá čistě. Naší pozice zatím, jinak jsme 130 metrů od toho daného pointu. Rozumím, vidím vás na tohleto. Mám kontakt budovy, jo, asi 315. Já rozumím, to měl být cílový objekt. Nebo jakoby vesnice směruje. Jo, vesnice to je, ale ten minimet nevidím. Ale 314 baráku, levý okno, vidím za oknem borce. Jo, to je on. Zkus se schýzen nasunout víc doleva k tý šipce, jo? Měl by tam být vidět k tomu minometu. Červený pro modrý, máme vizuál s kontaktama na druhém ostrově naprosto. Schýzen dole. Kontakt za... Nějaký kulomet. Stabilní. Červený pro modrý, jsme na pozici. Rozumím, nás zastavila palba z vesnice, máme schýzu dole, takže když tak zahajte útok na ten minomet, my se pak dosuneme za vám. A červený rozumím, vyráží. Nevíš, kde jsou červení, kterým směrem a tím nehodím granát na hlavu? Jak je značka minomet přímo, tak jsou tam. A Raptor, to je pro tebe.
Jo, dobré, takže tě už jenom nestřílet. A jsou vyhlaš jakýkoliv stav zranění a po případě přesunu dál do vesnice, jo? Já rozumím. Vstoupili jsme na kraji vesnice, jsme za kostelem, mám tady statický kulomet na proti. Dobrý, zkuste eliminovat cokoliv, co vidíte, jo? My si tady dáme dohromady schýzu a posuneme se dál, aby jsme vás mohli podpořit. Kulomet je down. Rozumím. Jinak ve vesnici mám minimálně dva lidi, jo, pohyb. Asi ozbrojená loď tam pluje. Rozumím, tam byl život. Takže postupujeme dopředu, jo? Předu, jo, Melhozy, drž se u Hemlocka, Raptore, až jdeš do hromady schýzdu, tak se posunete za náma, jo? Pod na levý straně, po tý hlavní, tak je auto z ŠKB. A nevím, jestli je obsazený. Podél hlavní nalevo, tam je prázdno. Jo. Asi to, co rozcílo schýzu. Jo, bylo no, někde asi mu 285 zhruba. Nějaký 50 cal. A on je napravo od cesty, byl 50 cal. Červený stav. Dostal jsem, nevím odkud. Ale jsou dole, držíme pozici za kostelem. Rozumím, tak se tam držte, zkusíme se na, za vám zasunout. Běhají z nartu. Ke kostelu, jo. Což je best. Rozumím se na cestě. Bacha na dvě mostu, je těžká aktivita. Jo, teď budeš ho všude. Granát. Musím se tak našívat se nějak s regroupem. Kdo tam leží vedle Melhozy vlevo? Hemlock. Hemlock se chytil. Červený, jak to vypadá s váma už? Máme tady mrtvý kontaktů přes vodu, který po nás spali, jsme pod těžkou balbu. Já jsem to právě dostal, jsou někde northeast od nás. Kurva, fix. Raptor, schovej si někde. Mhm, jen nechůže. Červený jsou nalevo od kostela, máme tady stále palbu z druhého ostrova. Bacha, na vodní věži je ty tak. Jo, dávám dokupy jakhle. Já tady mám dva dole, nevím jestli ještě někdo. Schýzo? Schýzo, hele, Raptore?
no. Přesně jsem. Na prime. Postarej se tady velmi vlka. Jo. Milhouse, jsi v pohodě? Jo, teď jsem se zavazal. Jo, postarám tak, se. Jdem. Pro koho? Po schýzu tam zůstal. No, tak bacha, jde pro nás střelba i z levé strany. Kurva. Jo, bacha. Přijde mi, že máme někoho taky v zádek. Jo, všude někoho máme. Kdyby granát, ale nedostal. Já tam schýzu ještě někde v lese. Na jistu. Můžu se pro něj dostat? Na bolesti, ale v pohodě. Střelba southwest. Já mám bacha z vestu teď jeden. To už je dole. Na Kirku Raptora už budu mít skoro up. Pokusím se pak dát v týdru. Chceš tam pomoct? Z toho druhého ostrova pořád furt nás třeba noho z dole. Já rozumím, já si myslím, že... Jsem up. Vůbec netuším odkud. Jo, jsou rozstřílený. No to lítá i z druhého ostrova. Ale Milhouse Raptor bude up za chvíli, vyřešil. Ale někdo další to možná dostal, bacha. Jo, rozumím. Dám ti lékárnu. Přišlo mi to, že to šlo odniká, ať asi mu 310. Jo, valí se mi tady Kirka Hemok ještě. Chceš pohodě. Dík. Mož tam dala si dělat to i z druhého strova. Já vůbec netuším odkud, tyjo, to bylo dozad ze předů. Bacha jako lidé, to je z druhého ostrova, jo? Jo, vím. Jo, potrzuju 350 za tu V3 skupil. Ale přesunu se někam doprava. Minus. Ještě tam je. Víš vzdáleno zhruba? Ale jako jich 300 metrů, dostal jsem tam jednou, ale nevím, jestli to tam je čistý. Ne, viděl jsem tam ještě pohyb. Ozimu 340. Dojď tam. Jo, hledám do kupy. Ale... Jo.
vypadá, že tam něco je. Ty zabacha někdy to lítá od TV 3S. Máte někdo pořádný vizuál na enemy? Jsou tady v té vesnici furt. Zoom 340, 300 pane. A co z toho se Raptor je zase dole. Hele, z protějšího březu to vypadá v pohodě. Nemyslím si, že tady po nás střílejí z té druhé strany teďka. Spíše to všechno z toho města. Rozumím. Ale stáhne se za ten kostel, trošku se regroupneme a budeme pokračovat. Ale stáhněte to víc nalevo, flankem to přes pláž, je tady horizont. Jo, bacha, teď jsem je viděl flankem nás najít. Jedno na nortu jsem dostal teď. Dobrý, super, vem si ještě jednoho, nevím koho tam máš nejblíž a pokračujte v tom flankování, jo, přes tu pláž. Já rozumím. Já potřebuji lékárnu. To je dobrý Raptor. Zkusím za klukama jakoby na pravou stranu těch baráků. Rozumím, baráků. Ten smoke screen tady blokuje vizuál. Sáčkovaný tyvák bude. Emloku, jsme po té levý, doufám, že to seš ty. Jo, jsem. Běží vám tam schýza, jo, takže má toho za sebou. Já rozumím. Nelauze? Jsem tady s Raptorem. Ok, dobrý. Jsem za tou V3S-kou. Máte nálože u těch minometů? Přátel North East po cestě. Budu mezi mě palit AT, jo? Měli by se asi vypadnout. Musíme dostat ke člunům a dostat se na ten ostrov, protože GPS rádio.
Bacha, to byla RPGčka na naší pozici. Flašte stav. Hele, zatím v pohodě, ale pálí po nás sezor RPGček a zimut 67-68. Ten Northeast, jak vás já mluvu. Rozumím. Jsem kousek za váma. Na červený zatím klid. Dobrý, hele, stahujte se směrem k molu, jo, kdo jste na té pravé straně. Jsem měl ten kontakt na Nordic, to ještě furt do té cesty, ale jsou docela poměrně daleko, takže červený pokraju, modrý, jestli chcete, ano, jestli tím do těch čtu. Ale ven tam, co máš okolo, zkuste se tam nějak nalodit a otvrčet, jo? My to tady zatím dáme zemlokem a ještě s Milhousem dokupy a pak se za váma dodáme, jo? Ne. Tak se stáhneme k tomu. Já rozumím, pochopil jsem to dobře, že stáváme na sumu na další ostrov. Pochopil jsi to správně, my už si přesouváme k vám k molu. Holka na červený mastera. Já se tam válí naši? Modrý nasedat do lodi ke schizovi. Ty krávo na to mě poser, na holý záda. Chci nastoupit? No, dobrý, modrý vyraží. Červený jsou? No, jsme vedle vás. Jak jste na tom s municí? To mám poslední čtyři plné. A dostal jsem právě zase. Opravě barák. To na veraní. Dobrý, ven. Southwest, běžíš směrem k vám. Southwest. Jdu před tebou, jo? Přichám, jo, vidím tě, no. Jsou za těma barákama blíž. Granát jsem dopad. Ten tam je mrtvej. Win.
Dobrý, dobrý, jsme se střelili asi vzájemně. Od bacha ještě levá. Soupe, jak to vypadá u vás? U nás čistý, ale pozor, natahuju se na vás, jo, z toho sautu, teď jsem tam jedno dostal asi 20 metrů od baráku. Rozumím, modrý stav. Jsem odtajk. Jmenuji v pohodě. Raptor, okej. Skýzo. Byl jsem dole zase, bacha stříje fakt přes křivý, tyve už asi po pátý jsem to skýtal přes keřbu. Jo. Nemám obvazy. Taky ne. Bacha Melozy jsou tady hned před námi, jo? Jo, vidím, jsou několik, aspoň tři. Co čekáš v těchto plochům deklech? Milhousy? Skýzo je tam dole, Milhousy, jo, za barákem. Rozumím. Havloku? Jsem cajk vepředu, vpravo od tebe. Dobrý, máš tam někde někoho od sebe? Nevidím, jsem jako nejvíc strčený. Raptore, kde tě mám? Za tím zeleným barákem, věřím se už asi pětýkrát. OK, tak se zkus dostat ke Schizovi za Milhousem. Na cestě. Vazuju hlavu. Soupe. OK. Zkus se spojit s velením, nahlaš situaci a zkus zajistit nějaký odvoz. Tak to za to věř Milhouse, zavěřím těba. Jdem popri tom vězat těba, že by si mi tu nespadl těž. Zlom hlavu, OK. Potom si počkej, dám ti rovno epic. No, jsme zastabilizovaný. OK, těba mám v cajku, dám ti lekarničku. Jsem v pohodě. Jen si projdi ještě ty baráky, sešel jsem na sout. Z toho velkého ostrova, doza tam jdu. Na sout jíst možná. OK, můžeš kýtky, už ale Kirku, máme zase zónu pro vrtulní. A zase jsem to dostal. OK, tady vyčistím trošku prostor a pak ji zkusíme najít. Ok, řeknu, že se s něho spojím. Útok z toho většího ostrova spálit ze zadu. Zbraň, nemám munici. Přibližně jazymu na ty jenomáky na druhé straně. 64. Jinak mám cizí zbraně, tak se nalekejte. Ale pozor, z toho jistu jsem dostal, ty budky jsou jak z papíru, ty vole. A umí jasně. Každopádně, Kirku, myslím si, že tahle zóna nebude čistá, že to nevyčistíme, že budou s tebou. Jasný, to souhlasím, zkuste to vysunout někam dál, jakoby na tenhle malý ostrov minimálně směrem na druhou stranu a zkuste najít nějakou zónu na mapě a přesunout se tam. On tady jinak vrtulník je na kol, že máme se ozvat. Červený vyráže někam na ten nord bez hledat pozici. Beru klíčovou osobu. Snažíš se ho trefit. Pojď těžkou palu. Jestli jsi
jste pod těžkou palbou, tak si stáhněte klidně zpátky. Odpálil někdo ty minomety a tak? Ano. Červený pro modrý, ten northeast a east, ten čistý pálí z toho vedlejšího ostrova, pozor na to. Každopádně klíčová osoba se teleportla zpátky a dostala hit. A je mrtvá. Rozumím. Nevíte plus minus azimut na té druhé straně? No, plus minus 74, já už neslyším střelbu. Ale co jsem viděl, tak se stahovaný. Na pozor, back blast. Dáte mi někdo lékárničku? Jo, dám. Už jako omdlívám z toho, že jsem úplně na to. Dej taky pak, jo? Hele. Jo. Takže já mám taky. A taky uvidím barvy. Kepku našli LZ jedna značka. Je dole. Já nemůžu ti dát, hlavně. A jsem ti dal? Ne, to běží, nemůžu dát. Já jsem možná si... Jirko se napřímu. Jsi už úplně v pohodě. No, tady když ptám. Kerek slyším? Nevím, nejsem v pohodě teda. LZ nalezený, jo, je severo-západně od nás. Půlka? Rozumím, přesunem se k vám. Nevíš, kam se portnul ta postava? Je mrtvej.